Dobrý den, vážení diváci naší kuchyně Lidlu. V dnešním receptu si společně připravíme masové kuličky z kuřecího masa a batátové hranolky. Jako první si připravíme maso. Podívejte, já už tady mám mleté kuřecí maso, které okořením, osolím, opepřím. Já budu míchat rukama, ale kdybyste chtěli, nebo jste toho měli trochu víc, klidně můžete míchat v kuchyňském robotu. Přidáme trochu pálivé papriky, najemno nakrájenou lahůdkovou cibulku, petržel. Mám tady také strouhanku z čerstvého chleba, bez kůrky, aby byly kuličky krásně nadýchané. Vajíčko. A dobře zamícháme. Já jsem si připravil vařečku, ale jak to tak vidím, použiju spíš ruce. Když maso nasekanou, nebo na masové kuličky, nebo třeba na holandský řízek mícháte ve stroji, nebo v robotu, tak se vždycky daleko líp spojí. Což může být výhoda, ale může to být i nevýhoda, protože když to maso zamíchám jenom takhle lehce, tak potom daleko víc cítím tu strukturu masa, zatímco když míchám v robotu, tak se z toho stane spíš takový prát, podobný jako jemné párky. Takže mně to takhle úplně stačí. Masové kuličky budu péct v horkovzdušné fritéze. Přednastavím si teplotu 200 stupňů, dám 12 minut, 2 minuty budou na zahřátí a 10 minut na pečení. A mezi tím si tvaruju za pomoci mokrých rukou a lžíce masové kuličky. Já tady mám ještě trochu té strouhanky. Nasypu ji na talíř, aby se mi to nepřilepilo. A jdeme na to. Co se týká velikosti, tak já myslím asi tak. Velikost pingpongového míčku je tak akorát. Kuličky mám hotové. Jdeme do fritézy. Já ten košík ještě trošku vystříkám tady tím olejem ve spreji, aby se mi tolik nepřilepily. A jednoduše tam takhle nasázím jednu vedle druhé. Přidáme minutu a pustíme. A teď máme čas na to, abychom si připravili omáčku. Do rozehřáté pánve dáváme postupně tyto suroviny. Máslo. Ono to vždycky trvá, než se rozehře litinová pánev, ale jakmile jednou nabere teplo, tak už potom krásně hřeje. Do rozehřátého rozpuštěného másla přidáme česnek na plátky. Necháme spěnit. Jako další budou nakrájená sušená rajčata. Zaprášíme pálivou paprikou. Samozřejmě může být i sladká. Záleží na tom, jestli to máte pro sebe a máte rádi pálivé, anebo máte u stolu třeba i děti, tam bych radši použil sladkou. Bílé víno. Necháme zredukovat. Tady v ten okamžik můžeme omáčku i okořenit. Já dám trochu pepře. A jenom trochu soli, protože budeme přidávat ještě parmezán a ten je hodně slaný. Přidáme smetanu. Přidáme také kuřecí vývar. Necháme krátce provařit. A teď ten zmiňovaný parmezán. Celé to necháme ještě trochu zredukovat a čekáme na to, až budou za nějakých 5 až 6 minut hotové ty masové kuličky. Tak se na to podívejte, přátelé. Omáčku máme hotovou, masové kuličky také. Během té krátké doby se nám upekly do zlatova a já ještě takhle vložím do vroucí omáčky, aby se nám omáčka s tím masem pěkně propojila. A tentokrát jsem se rozhodl, že tento pokrm nebudu servírovat na talíř, ale nechám ho takhle v té litinové pánvy. Za prvé, protože je nádherná. A za druhé, protože to mám jednoduše rád. Když můžu jídlo dát takhle doprostřed stolu a nechat moje hosty, ať si každý nabere, kolik bude chtít. Nakonec ještě čerstvou bazalku a máme hotovo. No a protože v jednom z našich triků naší kulinářské akademie jsme si připravovali batátové hranolky, tak já je dneska budu servírovat jako přílohu. Moc vám děkuju za pozornost a mějte se krásně.
Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.